Sledujete reportáž televize FilmPro. Zpravodajství z vašeho regionu. Minulý týden uplynulo 50 let od okamžiku, kdy zazněla legendární věta: Houstone, máme problém. Bylo to volání z Apollo 13 letícího k měsíci. Víte, co tato expedice měla společného s naším regionem? Houston, we have a problem. Po explozi kyslíkové nádrže na Apollo 13 nemohl být splněn vytyčený cíl výpravy. Přesto se tento let neodmyslitelně zapsal do dějin tím, jak se podařilo během 4 dnů s nesmírným úsilím a vypětím dopravit kosmonauty živé zpět na Zemi. Kapitán výpravy Apollo 13, jež měla provést třetí přistání na měsíci, byl Jim Lovell. To, co ho spojuje s naším krajem, je, že jeho matka byla původem z Čech. Jmenovala se Blanka Mašková a pocházela z Dolní Lukavice u Přeštic. Její rodina emigrovala koncem 19. století do Ameriky. Jim Lovell se už od dětství zajímal o vesmír a rakety. Chtěl studovat techniku, ale neměl dostatek peněz na soukromé školy. Nastoupil tedy na námořní akademie s leteckým výcvikem. Byl nejlepším pilotem v kurzu pro zkušební piloty a později byl vybrán do oddílu kosmonautů. Mezi lety 1965 až 1970 absolvoval 4 lety do vesmíru. Ačkoliv Jim neumí česky, je hrdý na své předky, což dokládá třeba i to, že ve vesmíru měl sebou československou vlajku. V roce 2000 se u příležitosti jedné ze svých návštěv v České republice stal čestným občanem Dolní Lukavice. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi FilmPro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize FilmPro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně, jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi FilmPro klatovští diváci, aby se na ně rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz